Možná už jste si všimli, že u mě na Instagramu teď každý druhý den postu storíčka, jak běhám. A o tom vlastně bude celý tohle dnešní video. Dneska vám představím sport, který jsem dělal prakticky už od malička. A tím je běh. Teoreticky jsem se vlastně specifikoval hlavně na orientační běh. Možná si teď říkáte, co to je, jo? Je to sport, který není úplně známý v mainstreamu. Je to takovej druhořadý sport. A je to vlastně sport, kde prostě běháte s mapou v ruce a běháte na různý kontroly, kde si pípnete kontrolu a můžete běžet dál. Já vám dneska zkusím popsat, jak to tak nějak u mě probíhalo, jak celkově ten sport funguje. A i spodíváme na sport, který se týká dost běhání, nebo vlastně to je jen běhání, ale že se specifikuju už na něco jiného. Takže můžeme jít rovnou na to. Já vás vítám u dnešního nového videa. Sport. Sport je věc, kterou asi děláme každý. Někdy si to třeba ani neuvědomujeme. Někdo chodí běhat, jako třeba já. Někdo jezdí na kole. Někdo hraje basket, fotbal, curling. Je tady těch sportů jako spousty. Ale je tady i orientační běh. Já osobně jsem dřív, když jsem ještě nedělal orientační běh, tak jsem ani nevěděl, že něco takového existuje. Takže to byla pro mě docela jako novinka. Potom přišly jedny prázdniny, které pro mě byly dost zlomové. Tyto prázdniny jsem měl jít na týdenní příměstský tábor orientačního běhu. Ani jsem pomalu nevěděl, o čem to je, ale mně se na tom hlavně líbilo to, že to je běhání. Takže jsem tam šel. Potkal jsem tam spoustu skvělých lidí, jo. Pokud chcete začít dělat celkově orienťák, určitě vám doporučuji začít nějak jako takhle, líbilo se mi to prostě. Začal jsem tím, že prostě jsem byl na příměšťáku, jo, prostě jako bylo to super. Na tom příměšťáku jsem se to tak nějak naučil a potom jsem zjistil vlastně, že tréninky jsou každý týden dvakrát, můžeš chodit samozřejmě jenom jednou, pokud chceš, tak můžeš chodit dvakrát. A mě tak nějak vyhovoval čtvrtek, takže jsem ve čtvrtek začal chodit na tréninky. Ty tréninky se odehrávaly ve Hvězdě, pokud nevíte, co je Hvězda, je to vlastně taková obora v Praze, je to fakt hezký místo na běhání, takže tam jsem vlastně jakoby začal, no. A potom jsem prostě běhal nějaký jako závody, jo, ještě teda k těm závodům se potom dostanem. A potom jsem se v tom asi zlepšoval tak dobře, že mi nabídli, že můžu přejít do oddílu, který je o něco jakoby lepší, jo, nějaký jako lepší oddíl. Já jsem si řekl OK, jo, jako můžu to zkusit, takže jsem byl na jednom tréninku, který se odehrával v centru Prahy na Kampě a tam jsem to zkoušel, jo, a byl to asi nějaký tréninkozávod, jo, nebylo to nic jako dlouhýho a mně se to fakt jako líbilo v tu dobu. V tu dobu jsem byl jako úplně nadšený z toho, že můžu dělat takovýhle jako sport, že můžu prostě na tom se jako krásně zlepšovat a začal jsem tím pádem chodit do toho lepšího oddílu. No a tam už to šlo dost z kopce. První rok, co jsem chodil do toho lepšího oddílu, tak se mi to jako fakt líbilo, fakt jsem rád tam chodil. No ale pak přišel další školní rok, jo, jinak ten sport dělám podle mě nějaký 4 roky, myslím něco takového, tady když tak máte, jak dlouho ho dělám. A přišel další školní rok a tak trochu mi čtvrtek nevycházel. Ale zase jsem nechtěl chodit v nějaký úplně, že den, ve kterém bych měl nějaký extra volno, protože to volno chci využít právě pro natáčení těchto videí. Ale prostě jsem chtěl mít nějaký jako, ten čtvrtek mi prostě vyhovoval nejvíc. Ale rozvrh mi tak trošku nevyšel a měli jsme tam odpoledku. Takže vlastně jsem byl ve škole, pak jsem byl hodinu doma a hned jsem šel na trénink. Což pro mě bylo docela vysilující a vlastně takhle běhám i doteď. Od té doby mě to začalo míň a míň bavit, až do téhle chvíle, kdy mi zbývají poslední 2 tréninky do konce tohoto školního roku a pak už definitivně končím s tím sportem. Proč je možný, že mi to tak nějak zhnusily ty odpoledky, že prostě jsem neměl čas na nic v ten čtvrtek? Nevím, upřímně nevím, co se tam stalo, ale celkově už mě asi nebaví to ten jako sport, který se odehrává v terénu. Celkově mě asi nějak tak nebaví to běhání jako přírodou a tak. Ale samozřejmě, orientační běh mi dal skvělý orientační smysl. Jako když byste mi dali prostě mapu, tak já se v ní dokážu zorientovat. To je podle mě věc, kterou potřebuje snad úplně každej. A určitě každému doporučuji si aspoň zkusit
aspoň nějak zkusit ten sport, protože vám to dá tolik toho orientačního smyslu, že to bude neskutečný. Dalo mi to orientační smysl, no, prostě chtěl jsem to nějak rozvíst, ale prostě orientační smysl. Potom mi to samozřejmě dalo skvělý jako běžecký základ. Upřímně už jsem běhal předtím, jo, taky jsem jako ne nějak aktivně, ale prostě jednou za čas jsem se jako zaběhal někde. Třeba Terry Bera jsem už jako malej běhal, na to se těším ten rok, to brutálně zabijem. Ale celkově prostě už mě ten sport teď nebaví. Proto přišel vlastně novej druh celkově běhání pro mě, protože dal jsem si cíl, nevím, jestli to chci úplně říkat, ale prostě vám tady řeknu. Cílem je zaběhnout závod na 10 km, který pořádá Ranček. Pokud nevíte, co je Ranček, je to asi nejznámější jako firma, která dělá různý půlmaratony, maratony, tyhle ty 10-kilometrový běhy a prostě nějak se to snaží dát do jednoho víkendu a prostě je to krásný, jako pokud znáte prostě pražský půlmaraton a maraton, to pořádají prostě oni. A oni mají bohužel mají limitaci věkovou na závody, takže půlmaratony a maratony můžete běhat až od 18 a potom můžete běhat od 15 tuhle tu desítku a potom ještě nějaký běhy a 12 v Liberci. Říkal jsem si, že bych si tu 12 klidně zkusil, jenomže tam je blbý, že se to běhá v terénu a já už prostě na ten terén jsem fakt alergický, já už prostě celkově spoustu jako zranění mám z terénového běhání, takže už mě ten terén nebaví a proto jsem začal běhat normální délky. Takže prostě, já nevím, třeba teď běhám pondělí, středa, pátek a běhám prostě tyhle ty délky. Pokud mě sledujete na Instagramu, což byste rozhodně měli, tak víte, že já prostě chodím teď běhat, snažím se do toho fakt dávat všechen můj čas. Dost často uběhnu nějakých 4-5 kilometrů, ještě těch tréninků za sebou nemám tolik. Ale chytlo mě to natolik, že jsem si vlastně koupil nový běžecký boty. Tohle jsou oni. Jo, jsou to klasický Adidasy, jo, krásný. Tyhle ty boty jsou fakt skvělý na běhání, už jsem v nich běžel asi, to budou 1-2 tréninky. Baví mě to v nich, běhá se v nich krásně a jsou i taky univerzální, že se prostě můžu vzít kamkoliv. A celkově mě to i jako hrozně prostě chytlo. Pak jsem si koupil k tomu i takovýhle stylový brýle, jo. Docela v pohodě brejle. Celkově mě tohle běhání baví víc. Baví mě na tom to, že prostě ve sluchátkách mám prostě puštěnou hudbu, podcasty nebo něco takového a můžu se tím prakticky i učit, jo? Že prostě si jdu zaběhat. Spoustu lidí, co jsem slyšel, je, že třeba chodí běhat a do sluchátek si pouští audioknihy. Takže prostě běžíš a posloucháš tu audioknihu a na maturitu se ti to akorát hodí. Což mi přijde jako geniální, ale já teda poslouchám spíš ty podcasty nebo písničky. Záleží, na co mám zrovna náladu. Pokud chcete dát nějaký jako tipy na podcasty, tak určitě můj podcast, s kterým už jsem dlouho nepracoval, ale určitě bych vám doporučil Recast anebo Hypecast, jo, ten mě taky baví. A prostě celkově mě baví jako různý jako youtuberský podcasty, kde vlastně hlavním tím jako aktérem je nějaký youtuber. Jo, že prostě se něco dozvíš o natáčení a tak, takže se tím vlastně prakticky učím. No, jestli se ptáte, kdy mě čeká ten závod, tak mě čeká 7. září. Upřímně nevím, kolik je to dní, můžeme si to najít. Máme to 92 dní v době natáčení tohoto videa. Takže když to budu vydávat, tak to bude 91 dní, což je vlastně prakticky 3 měsíce. No, teoreticky budu trénovat vlastně takový 3,5 měsíce, což mi podle mě na 10 km stačí, protože už teď vím, že zaběhnu jako v pohodě, když mě něco nebolí nějak extra, tak prostě vím, že zaběhnu krásných 5 km. Takže tak, to mi přijde jako dost krátká doba a hlavně mi do toho přijdou prázdniny. Takže to bude takový jako, nevím, no, uvidíme, bude to docela, jsem se jako docela hecnul a uvidíme, jaký to bude. Budu vás ovšem informovat na mém Instagramu, takže určitě byste tam měli dát follow. A jo, já asi myslím, že by to z tohohle videa mohlo být teoreticky všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a jo, my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se, čau čau.